이름 Takže tam se to liší o tom, že prakticky děti do jednoho roku se mají doma dostat a nemají se celou dladí a víceméně přicházíte na ten dlad až tehdy, pokud to zhrudní toho dotyčního je větší, než je šířka vaší hrany dladě, a to je na každou se dostat. Takže jste jim pořád takové dobrý a pořádný pořád. Že spojnice ne, on má postava také pod sebou, s tím, že ta spojnice prostě pravda je tam, kde má to tak pod sebou je vám, tak je pod sebou. A tak ukazováče bude na spojnice teda. A dětská utíke. Takže, dětská, které jsou do jednoho roku, to znamená, že mají to zhruji, já si na to vaši hranu, tak dobrý, dobrý, dobrý. Tak valím vlastně dvouma prstama. Pak přecházím na jednu ruku, jo, a v případě, že jsem vysílený, tak tam přidám. A tak Helenka, jdeš do konce. Ale jakože ve škole jsou tři a šest. Jednou nebo dvouma?